Cesta vlakem z Moskvy na daleký sever do Jamalo-Německého autonomního okruhu trvá 3 dny. Jsme na západní Sibiři v oblasti polárního kruhu, kde se nachází 90% ruských zásob zemního plynu. Odtud proudí i k nám do České republiky. Přijeli jsme do města Nadym uprostřed polární pustiny, 3000 km od ruského hlavního města. Bydlí zde převážně pracovníci plynových nalezišť, které do nevlídných končin přitáhla vidina lepšího výdělku. V panelákovém monolitu plně vybaveném a soběstačném žijí s celými rodinami. Vždy na 2 týdny odjíždějí pracovat na stovky kilometrů vzdálená naleziště, pak se na 2 týdny vracejí do města. V Nadymu najdeme také nový pravoslavný kostel, ale i mešitu pro obyvatele z muslimských částí Ruska. Mezi Nadymem a naší další zastávkou, hlavním městem Jamalo-Německého autonomního okruhu Salechardem, nevede žádná stálá silnice ani železnice. 350-kilometrovou vzdálenost v létě dělí nekonečné močály, v zimě však zamrznou a lze po nich jezdit v nákladních autech a zimních transportérech. Takovým cestám se říká zimní silnice, neboli, jak říkají místní, zimnik. Jsou v provozu zhruba od ledna do dubna. Na extrémní podmínky místní řidiči proto ve volných chvílích trénují ve speciálně upravených offroadech, často ruského původu. Po čerstvě upraveném zimníku se i my vydáváme na cestu do Salechardu. Pojedeme sněhovým transportérem zvaným Trekol. Čeká nás téměř 24 hodin jízdy pustou krajinou bez osad či benzínových stanic, proto se musíme pořádně zásobit dopředu. Cesta ubíhá pomalu. I když je zimník relativně upravený, maximální rychlost zřídka překročí 40 km v hodině. V některých pasážích má problémy i náš Trekol. Cesta vede přes zamrzlou tajgu i tundru a někdy i po zamrzlých řekách. Až na výjimky nepotkáváme žádná jiná vozidla. Po čase narážíme na první pozůstatky nikdy nedokončené železnice. V 50. letech, dávno předtím, než byl v oblasti nalezen zemní plyn, ji stavěli vězňové gulagu. Dnes se jí říká mrtvá trať. Nikdy nebyla dokončena. Po smrti Stalina se ukázalo, že její strategický význam se nevyrovná ohromným nákladům na stavbu. Vězňové ji opustili a od té doby zůstalo téměř 1500 km kolejí, mostů a náspů na pospas permafrostu a arktické přírodě, jako memento této šílené stavby, která si vzala životy mnoha nevinných lidí. Někdy se koleje nesešly, některá byla delší. Kratší je možné natáhnout, ale delší ne. Pak začala šílená práce, jak v době kamenné. Kolejnice se zkracovaly ruční pilou. Představte si, co to je ručně přepilovat kolejnici. Měli jsme i vrtáky 14 mm, s nimiž jsme museli kolejnici provrtávat, aby se dali spojovat. Svěrlo 14 mm pod bolty. Zdá se vám, že nelze ručně provrtat kolejnici? Ale lze. Sovětský Stalinův vězeň zvládne i toto. Podél železnice stojí i zbytky táborů gulagu, některé až neuvěřitelným způsobem zachovalé. Je to díky opuštěnosti a vzdálenosti těchto míst. Kromě několika aut v zimě se sem nikdo nedostane. Mezi Nadymem a Salechardem jich najdeme více než 30.
Jedná se vlastně o fascinující, plně autentické muzeum gulagu pod širým nebem. Někdy se zdá, jako by některé tábory vězni opustili teprve nedávno. Život vězňů, kterých na stavbě železnice pracovalo téměř 100 000, byl mimořádně obtížný. Alexandr Snovský byl uvězněn z politických důvodů. Na stavbě železnice se podílel v letech 1950 až 1953. Inteligence není přizpůsobena k těžké fyzické práci. Všude kolem jen výsměch a teror od kriminálních vězňů. Lidi požíral smutek, morálně se ubíjeli. Umírali na avitaminózu a podvýživu. Divoká střelba strážných. Nikdy nevíte, co se hloupému strážnému honí hlavou a už střílí. Za sebe menší provinění byli vězni odsouzeni k pobytu na samotce o hladu a mrazu. Samotka byla v každém táboře. Dodnes v nich můžeme vidět cely nebo kopky, v nichž se dalo pouze stát. Po 350 kilometrech podél mrtvé trati dorážíme opět do civilizace. Město Salechard je přístav na soutoku sibiřského veletoku Ob a řeky Poluj. Založili ho kozáci v roce 1595 při kolonizaci Sibiře jako nejsevernější výspu tehdejšího Ruska. Salechard je správní centrum oblasti 10krát větší než Česká republika. Většinu města zabírá moderní zástavba. Peníze pocházející z těžby zemního plynu jsou vidět na první pohled. Salechard je jedním z nejbohatších měst dnešního Ruska. Památku vězňů gulagu a stavby mrtvé trati, která zde začínala, připomíná zrestaurovaná lokomotiva z té doby. Ta se nachází hned vedle monumentu připomínajícímu fakt, že Salechard je jediné město na světě ležící přímo na severním polárním kruhu. V místním muzeu se nachází jeden unikátní exponát – zmrzlé mládě mamuta. Říká se mu Ljuba a zemřela před 40 000 lety ve věku pouhého 1 měsíce. Našli ji pastevci sobů ve věčně zmrzlé půdě. A právě za nimi jsme se vydali autem po zamrzlé řece Ob až k severnímu ledovému oceánu. Tuto oblast obývá národ Němců, kteří na poloostrově Jamal žili staletí před příchodem prvních ruských kozáků. Přijíždíme do městečka Jar-Sale. Je 2. dubna, ale po jaru ani památky. Venku je 30 stupňů pod nulou. Od brzkého rána se zde scházejí Němci, kteří se sem sjeli ze stovek kilometrů vzdálených pastvišť a osad. Dnes budou slavit svůj svátek, Deň Aliněvoda, neboli Den pastevce sobů. Během něj soutěží v mnoha dovednostech důležitých pro kočovný život se soby v tundře. Hod lasem, řemeslná dovednost, závody sobích spřežení a nebo tradiční zápas. Je až s podivem, jak si Němci, kterých na Jamale žije kolem 25 000, dokázali uchovat své dávné tradice. Kočování se soby se stále věnuje více než polovina z nich. Za Sovětského svazu se Němce snažili obrátit k sovětskému způsobu života. Němci se novým pořádkům bránili a několikrát dokonce povstali. V tundře se cítili jako svobodní lidé. Po válce se situace uklidnila, v mnoha věcech Němci ustoupili a skloubili tradiční způsob života s moderními výdobytky. Dnes mají mobily či televize a někteří se prý v tundře přes satelit připojí i na internet. Tradičním obydlím kočujících Němců je čům. Je v podstatě stejný jako indiánské týpí. V létě je pokryt plachtou nebo kůrou, v zimě pak teplými kožešinami. Otevřený oheň ve 30. letech nahradila kamínka, jinak je technologie stále stejná jako před 1000 lety. Čům pro jednu rodinu začínáme stavět nejlépe od 3 základních tyčí. K nim se pak přidávají další, může jich být až 40.
Potom přes ně natáhneme plachtu nebo kožešiny. Rekordní čas naší rodiny, za který postaví čum, je 20 až 30 minut. Přes moderní vlivy civilizace je tradičním náboženstvím Němců stále šamanismus. Za Sovětského svazu sice šamany pronásledovali, stáda sobů patřila oficiálně do sovchozů, ale kočovalo se dál a dnes se Němci k šamanismu opět otevřeně hlásí. V místním muzeu v Jarsale nám ochotně ukazují tradiční šamanské předměty. Na samém severu Jamalu je velké svaté šamanské místo Jamalchada a tam se přináší jako oběť hlava ledního medvěda. Přijíždějí tam lidé a mohou si vzít jako svatý předmět třeba medvědí dráp. Poté, co takový dráp leží rok na svatém místě, tak se má za to, že má zvláštní sílu. Lovci si ho pak připínají na pás. Je to symbol síly, mužnosti a odvahy. Život Němců se řídí přísnými pravidly. O veškeré dění v čumu se stará žena. Muž má na starosti lov a stáda sobů. Obecně je mezi Němci zakázáno se chlubit. Počítání přesného počtu sobů a dětí je mezi Němci tabu. Člověk nikdy neřekne, mám 8 dětí. To nejde. V dokumentech, pasech tam samozřejmě ta čísla jsou, ale aby řekl nahlas, mám 5-6 dětí, to nejde. Prostě řekne, mám velkou rodinu. Vyprávění rodinných příběhů v rodném jazyce je také jednou z disciplín svátku Němců. A stejně tak i hrdelní zpěv. A nám nezbývá než doufat, že tato i další tradice Němců přečkají i 21. století.